Ahoj, opět se vám hlásí Dr. Z s dalším dílem z Harry Kingdoms and Castles. Jdeme se dále rozšiřovat s naším městem. Už jsme oficiální město. Ano, oficiální město. Prej, kdo tam co tam psal, že na obry jsou balisty a na draky jsou lučišnický věže? Tady úplně nepíšou, tady píšou jenom obecně nepřátelé, takže předpokládám jako podle toho, že to je na všechno. A tady nepíšou radši vůbec nic. No jako, sorry, ale viděl jsem přece Hru o trůny, ne? Tak vím, že balista se používá, nebo škorpion, jo? V jejich případě se používá na draky. To je, a na obry, když útočili wildlingové, tak používali luky normálně, lučišníky, tak... Sakra, to by mělo být takhle, ne? Pokud tě Hra o trůny něco naučila. Evidentně nic, takže my to budeme stavět takhle, mně se to takhle líbí, jak je to hezký, to vypadá strašně dobře, teď mi akorát štve, že teda ta balista není tady. To musím možná přestavět, no uvidíme. Tak, to by bylo, já budu možná muset asi odstranit tady ten šutřík, protože mi tam začíná trošku štvát. Jo, no. Hy. Co potřebujeme? No ty bláho, my máme lidí volných, co můžou jako dělat něco, tak nechť staví naši lidé dobří. Tak stavte lidé dobří. 14 lidí na stavbu dvou věží, dvou zdí. Co přidali ještě dalšího nového, kromě tedy toho vodního mlýnu, který je někde zde? Kde? Tady? Tady není. Zmizel? Ne, u jídla. Jasně, tady. My dáme ještě trh. Create extra charcoal to the market, create easy access for hassle. Jo, to je přesně ono, to, co jsem chtěl. A já jsem si uvědomil, že ono to bylo i v sérii, kdy vy jste měli sklad, přístav, že jo? Přístav byl váš první sklad. A když jste začínali, tak všichni chodili do toho přístavu a nosili to z toho. Jenže jak jste se rozšiřovali, že třeba jste se vylodili tady byl přístav. A když jste se rozšiřovali a viděli jste už najednou baráky tady, tak ten přístav měl jakoby malý rozsah, jo, a dosáhl třeba jenom takhle sem. A to byste měli tady baráky, to znamená, tyhle lidi už asi jako nedošli pro to jídlo, protože byli prostě líní, a nebo se ztratili cestou, byli hloupí, že? Středověk, no tak co byste chtěli. Ale, nebo novověk vlastně teoreticky, ale záleží vlastně, co jste hráli za ano, no to je jedno. Ale pak jste mohli stavět takzvaný trh market, to si pamatuju, to bylo 2x3 políčka taky. A ten jakoby zase rozšířil tu hranici a to pole působnosti, respektive ty možnosti, kam lidi mohli chodit pro ty suroviny, jo? Pro to jídlo, koření a tak dále, tak dále. A něco podobného je teda i tady. Což je ten trh, který vytváří snadný přístup pro potraviny. To znamená, řekněme, my máme zemědělskou oblast, sýpky, kam se ukládá jídlo. Ty lidi musí chodit prostě do té sýpky, nebo respektive ty domovníci tam. Musí chodit do těch sýpek pro to jídlo a nosit to zpátky. To strašně dlouho trvá, jo, než to tam nanosí všechno a tohle. Kdybychom se rozšiřovali, tady postavíme takhle, on už je to zastavený, protože jsem to nějak jako neplánoval úplně dopředu. Můžeme teoreticky postavit ještě tady. Teoreticky jsem tam vůbec jako, ale nehodí, no tak teoreticky to tam stavit nebudeme, ale jo, no kdybychom tady postavili, tak to jídlo bude nanošené na tom trhu a ty lidi odsaď budou chodit na ten trh a ne až tam. Takže asi tak. Bychom to teoreticky mohli postavit zde, jenže tady to má jako dost blízko k těm sípkám, tak je to zase zbytečný to tady zastavovat prostě barákama, že jo. Podíváme se na tu riziko požáru, to jsem se chtěl jako tady nějak to vyzkoumat, vyzjistit, nízké, to je výborný, že je to nízký, tady je to nízký, všechno je nízký, tady je nízký, tady je nízký, to je všude, všechno najednou, dobře, jsem tady postavil studnu, jasně dobrý, výborně, všude jsme postavili studny, tak je to krása, riziko budeme tady mít pozár, jdeme stavit další, teda zdi. Tak, jo, teoreticky bychom mohli ještě poslat naše dobré lidi na, jaká je zkratka na to?
Enter. Tam žádná zkratka není. Aby nám tady pokáceli stromy. Tak, jídlo, jak jsme na tom s jídlem? Jídlo vypadá, že by mohlo tak nějak jakoby fungovat, asi úplně možná, nevím. Tady postavíme farmy, to je jasné. Všechny ty budovy vlastně mají riziko požáru. Se staví strašně rychle najednou ty zdi. Zdi to bylo strašně pomalý zase. Kde přijde, že to fakt staví rychle. Jídlo je dobrý, byla sklizeň, měli jsme přes 200 jídla, nebo 160 jídla, když jsem se nakonec koukal, a jídlo je v pohodě úplně. Takže tady klid, tady na téhle frontě teda klid. Co bychom mohli teda dál dělat? Přemýšlím, jak dál se jakoby rozšiřovat. Možná to zatím jako úplně, nebudeme hrotit za hranice, obsadíme, co se dá vně. A pak se budeme dívat, hele, Grand Hall bychom mohli postavit, nebo jak máme Happiness 88, myslíte, že festival, ale proč ne, uděláme festival, ať si taky radujou lidičky, že jo. On bude asi jako fungovat na základě toho, když máte nízký happiness, tak uděláte festival, ono vám to trošku zvedne, že jo. Jasně, já chápu tu mechaniku té hry, ale prostě je tak pro radost, co uděláme festival, otevřeme tuhle farmu, proč ne, si to úplně asi nepotřebujeme, ale 21 lidí máme volných. Kam bychom mohli prdnout Great Hall? To je velká budova, to nevím, to úplně nikam asi nedáme. Hele, Drak šmak přilétá nám z jihu, z východu, ze severu. Takhle to úplně nefunguje asi, že jo? Tak, balisty budou střílet. Můžeme se podívat, co bude teda aktivnější. Já si myslím, jako větší damage dělají balisty, že jo? To bude asi, to je logický, když se teda trefí, ale kouníte, jak se pomalu otáčí. Jo, ještě máme naváděný střely teda asi nějaký. Pal, ty můžeš střílet, když jsi... Zásah. Ty dělají jakoby takový kulomet. Akorát. Pal. Zásah, výborně. Můžu nějak kliknout, abych viděl stav toho draka? Takže HPčka nebo něco. To ono si nic takového nemá, co? S vodou by měli něco udělat, jako rybaření a takové blbosti. To tady není, vůbec nefunguje to. Co když vám zapálí sklad? Zhoří to všechno? My jsme ho zabili! Achievement, co jsem dostal? Slayer of Dragons. Dragons are no match for your might. Výborně. Jak to míří dolů? Oni ho chtějí zabít toho. Míří na hlavu. Dobrý. Zabili jsme draka. Dobrý, už jsem si myslel, že tam je bug nějaký. Tak jo. To je hezký, ale... Měl smůlu ten drak, že letěl podél. To měl fakt smůlu. Kdyby neletěl podél, tak to přežije v klidu. My zahálíme a nestavíme. Musíme nezahálet a stavět. Takže takhle. Vidíme aspoň, jak rychle to budou hoši stavět. Máme šutru, že bychom ho mohli rozdávat. Hele, se 140 jídla a bude sklizeň za chvilku, 130 jídla bude sklizeň, 130, na 130 jsme zůstali a je sklizeň a bez problému opět naplníme zase sípky a přežíváme, to je krásný, akorát před zimou byl sklizeň, luxusní, co chcete, good day, chtějí přístup ke kostelu nebo knihovně, kde jí, dobře. A teď mají knihovnu, tady mají knihovnu, tak co furt matlají matláci. 98 happiness, 96 happiness, rok 95, naše vesnice, naše město brzy oslaví 100. výročí založení. Je krásné. Je skutečně krásné. Wow. Uhodil blesk do lomu. Bychom mohli takhle postavit podél, tam bychom mohli postavit nějaký ty balisty a lučišnický věže, aby mohli střílet na ty pitomí vikingy.
A teoreticky můžeme takhle postavit ještě další baráky, že jo? Dva. Co je na to? Oni budou trošku nešťastní, že nemají přístup k cestě, ne? Teoreticky, no ne, neměli by být nešťastní, protože přístup jako teoreticky mají, nejsou přímo vedle cesty, ale jakože jsou, mají přístup, protože ta cesta zasahuje takhle, přímo k ním, no uvidíme, jak to bude. Jak to ta hra počítá, ale navěrbujeme další dva vidláky, ať to tak nějak jakoby, no možná jich navěrbujeme víc ještě. Tak, 8 matích je, protože přece jenom tohle nám přidá 24 dalších, že jo, to je po 12 tam jsou, že jsou tam po 12, že si to nepletu. 12, jasně, 12 vidláků. Tak, těch zbylých 9, který se fláká někde po městě, by mohlo teda pokračovat ve stavbě naší velké zdi. Hodné teda našeho úžasného města. Skutečně bychom měli začít trošku budovat to opevnění, protože tady je třeba absolutně nechráněno. Kolik je potřeba lidí? 4 lidi. 4 lidi na to. A 4 lidi, tady jsou jenom 2. Dobrý. Co kdybychom tady postavili jednu tu balistu? Tady. A tady pak teda lučišnickou věž a tady lučišnickou věž. To by šlo. Zkusíme to udělat takhle teda. Takhle. A takhle. Tak. Baráky jsou dostavěny, teď už zbývá jenom přilákat nějaké nové chudáky do našeho skvělého města. Chudáky. No, další bouřka, to nevím teda, jak s tímhle počasím budeme chtít někoho přilákat. 23 lidí navštívilo naše město a pouze 16. Většina a pouze 16. Zase furt chtějí, furt repcají v knihovně. No, asi bychom měli, aho, zaplavený políčka, to nebude úroda. Sakryš. Měli bychom možná trošku lehce tady pomoct s tímhle, že tady postavíme políčka. Tady ještě můžeme stavit pole. Tady takhle, tady je úrodná, tady to můžeme, jo, on tam má lesa dost, tak to je v pohodě. Lesa pán. Zajímá, proč tady v tomhle baráku s hrdinama je 5 lidí, 5 pracovníků, proč tam je jako, co tam dělají, hoši, co tam dělají? Ještě trénuju, nebo už, jo, ještě trénujeme, čekáme na nový rekruty. Tak, výborně, tam staví další. To je docela dlouhý déšť, to je furt zaplavený. Hele, vezmi, co tam je. A pak vezmem ty poslední dva, posledního, teda už tam jenom jedem. Proč je to tady tak zaplavený furt? Jo, a možná budeme teda potřebovat další charcoal. Budeme potřebovat další charcoal. Vypadá to, že asi ne, všichni mají teda velký slušný zásoby. Jo, já myslím, že úplně v klidu jsme s tím, s charcoal. Jídlo, jo, vidíte to, bylo na 70, já jsem to viděl, ale to bylo díky té neúrodě. Akorát by mě zajímalo, proč je to furt zalitý vodou, teda to je nějak, to trvá nějak dlouho. Tak, a hoří. A vidíte, tady bychom mohli postavit studnu a teoreticky jako, asi nemuseli, protože je vedle. Jak jste na tom s rizikem ohně? Vysoké riziko, ty bláho. Tak tady postavíme studnu, tady se to úplně hodí. Jo, tam se to hodí. Město? Tak. Potom to postavíme a bude. Tak, my jsme postavili tady tyhle ty joudy.
výborný. A my budeme muset pokračovat ještě v té zdi, tady to dostavíme, ať je to komplet. Já teda stavím jenom takhle dvoupatrovou zeď. I když teoreticky jako můžeme i třípatrovou, nevím, jestli můžeme čtyřpatrovou, to nevím. Ale zase říkám jako, co, že, jako než bychom postavili třípatrovou, tak to by trvalo. A co teď, ale když bude chtít stavit třípatrovou? To budu muset zase zbourat všechny tyhle ty balisty a všechny ty věže a pak až tam postavit zase znova ty budovy. To je blbé. Není, škoda. Dobře, tohle je furt zabagovaný. Furt se staví, ale myslím, že funguje. Nebo měl by fungovat. Co, jasně, knihovnu nebo ne, co, stockpiles, cože? Počkej, co jsi chtěl, co? Vole. Tady by mohlo být, jako, že když na to kliknu, tak to přesune tomu místu, co on má na mysli. To je asi tohle, že jo. Jo, production halted, constant stones. No, protože odsaď nebereme žádnej už ten, že jo, žádnej už shooter. Víte, co bychom mohli teoreticky udělat? Můžeme stavit zdi kdekoliv? Můžeme. Myslíte, že bychom mohli třeba takhle, jakoby... Přemýšlím, jak je to lepší, jestli aby šli kolem. Asi aby šli kolem. Jo, že to tady takhle ještě rozšíříme. A možná to teda tohle to zrušíme. Tam necháme bránu další, že by uvidíme. A takhle to postavíme, tak. A oni z toho budou brát ten šutr a oni budou moct zase těžit. Na už těžej, dobrý. Potřebujeme tady z tohohle skladu odebrat nějaký kámen. No víte co, kdybychom postavili zeď takhle, tak je to v klidu, ale usekneme trošku území. Když to postavíme jako takhle a pak třeba takhle, tak necháme celý tohle to volný a můžu tam připlout a přistát a vylodit se, což je docela blbý. No a co když tady teda dáme tohle z toho? To můžeme takhle dát, jenže k čemu, že jo? Ono to je... k tomu zavlažování, a to znamená z neúrodný půdy to udělá úrodnou. No a já potřebuju z toho dělat úrodnou půdu, nepotřebuju úplně, že jo. Tak úplně kosné. Ah, jídlo začíná lehce docházet. Ano, vidím, všímám si toho. Nesnáším tu zimu, protože ta barva těch políček je k nerozeznání. Tak málo výrazný, že vůbec jako nevím úplně. Aha, a když si zvolím schválně. Aha, to je dobré, tak to zase beru trošku zpět. Tady ale nemůžu stavit, protože tam není to. Fertile, tady bych mohl postavit sad, jenže tam není cesta. Co mám, proč mám most? Jo, já bych musel tady takhle vzít a tohle postavit sem až. Přemýšlím, jestli tady stavit teda, o to přijdu. Počkejte, takže... Dvě políčka, přijdu o dvě políčka, tohle je fertile, přijdu o dvě úrodný políčka, abych získal dvě políčka. To je takový trošku jako nesmysl, ale ten sad má větší výtěžek, že jo. Máme 18 base output plus 4 fertility. A 4 master nebudeme počítat ze začátku, tak to je 22. Když to 4 v obyčejný mají 5x4 20, takže o 2 tam víc, takže se to vlastně vyplatí. Tak ano, tak to
vytěžíme tohle. Tak a postavíme tam teda tu cestu. Já bych teda, když máme tolik toho šutru, tak bych mohl začít tady jaksi upgradeovat ty naše cesty, že jo? Proč ne? Tady můžeme takhle jako, jsme bohatý, ale máme šutr. Můžeme tady upgradeovat cesty. Můžeme si to dovolit. To je ulice Kamenická, tak je jasný, že ty kamenníci snad musí mít kamennou cestu, ne? To jako bez toho by to nešlo. To je snad logický. Tak, dobře, dobře, dobře. Tady, co ty chceš? Jasně, zase kostel a tohle to. A to ti kašleme! Stavíme, stavíme. Stavíme tady, budeme takhle rozšiřovat asi se. Uvidíme, jak to teda rozšíříme. Budou vznikat takový čtvrtí, budeme takhle nabalovat. Na to staré jádro tady. No. To byl zvuk, že byla dokončena cesta, nebo že byl dokončena zeď? To byl zvuk zdi, ale evidentně se dokončují cesty, teďka má stejný zvuk. My můžeme postavit další teda zdi. Já to tady budu stavět takhle, ne, kašleme na to, kašleme na to, ten mlýn. Já nemám zájem o nějaký tady vyloďování se vikingů uprostřed naší oblasti. Jak to nosejí hezky. Ty jsou siláci. Co jsou siláci? Takový kusy kamene. To jsou teda siláci. Tak, počkej, to bychom tady verbovali na rekrutuj. To byly dva, já jsem ale měl jenom jedno. Tak on má 9 vojáků, dobrý. Ty bys se měl teda podívat tady na jižní tu, rok 98. Výborně, výborně. Příští epizodu teda asi zřejmě příští oslavíme výročí našeho městečka. Dlouho nebyl žádný nájezd vikingů, což teda jako nechci si stěžovat, ale jen to tak konstatuju, čímž jsem to zřejmě zakřikl. Hele, hezká cesta, hezká to cesta. Tady budeme muset ještě něco vymyslet. Takhle tady je místo strašný. Tady předpokládám, si postavíme barák nějaký, nebo tady, asi tady, že jo, co bychom tady mohli takhle jiný asi postavit. Tak, proč ne, že? Tak, to se nám tady otevřelo a díky tomu budeme moct postavit tedy sad. Nebudeme moci postavit sad, protože nebudeme, protože tohle to potřebujeme pokácet. Já jsem tady postavil zatím jenom jednu cestu, tak dobrý. Jo, dobře, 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 to se nám nějak staví, ty to tady hezky, to bude trvat teda, než to dostaví a já, než začnou stavět ten barák, než začnou stavět ten sad, to než začnou stavět ten sad, tak mi tady zase vyrostou stromy, je různý. Kolik stojí ta zeď vůbec? 5 dřeva a 15 kamene, ok, já myslím, že to stojí jenom kámen, no to stojí i dřevo, no asi nějaký základy to bude mít, jo, bude potřeba nějaký. Ty nějaký kůly tam, nebo něco, trámy, nebo já nevím, co dávají dovnitř do těch zdí. Asi to nebude železobeton. Tady bychom teda postavili asi nějakou zase obranou věcičku. Ta není úplně ke zbourání, ale... naši vidláci hladoví. Evidentně dva nové baráky byly příliš mnoho pro naše zemědělství. Budeme muset založit festival, jinak naši... Vyjedeme s sirem, jak se jmenuje, sir Gerard. Gerard. Vyjedeme se sirem před bránu, aby se nám tam nepletl. Tedy... To bude ještě zajímavé tady. My nemáme tady už moc kde stavět jakási políčka. Jo, tady vidíte to, tady už mi to zase roste, to je hrozný. Tak. My jsme postavili veškerý ty zdi tady, to je hustý. To je hustý. Dobře, to pokácel, což znamená jedno silnici. A
to je hotovo, což znamená sad zde. Tak, to úplně asi jakože nebude stačit, to znamená, my budeme muset postavit ještě tady takhle tohle sto. A když pokácí tohle někdy, tak i pole tam asi. Asi určitě, protože tady má dost prostoru k nějaký seberealizaci ten dřevorubec. Ne, to jsem nechtěl zrušit, tak dobrý. Jídlo. Tak. Rok 99. 90 lidí naštívilo. Oh, aha, takže festival neslouží jen. Oh. A počkej, 90 lidí naštívilo festival. 90 nových lidí, takže jako lidí z okolí. A mě teďka právě jsem si říkal, jako jestli to neslouží k tomu, aby oni získali zájem, aby to zvýšilo zájem o jakoby bydlení u mě. Ale žádná jakoby další poptávka po bydlení a po žití v našem městě se s tím nenese. Zajímavé, zajímavé. Teď bude pár krušných sezón, protože jídlo dochází a ještě nejsme zdaleka ani blízko úrodě. To je nemilé. Proč jsem mi označil ten Leuda? Gunterik Betruti. Je mu 25, jednou viděl vílu. A je to Grandmaster zemědělství. Je to velmistr. Velmistr zemědělství. Ano, hladovíme, já to vím. Ano, jsou nešťastní, já to taky vím. 12 lidí naštívil, no, respektive se rozhodl zůstat v našem vyhladovělém městě, které tedy ještě budeme dále tady rozšířovat naší stavbou hradeb. Celý to tam takhle. No, nevadí. Tohle to myslím, že bude úplně ideálně k zakončení. 27 minut je krásný čas, kdy dáme stopku tomuto dílu. Pomalu se rozšiřujeme, budeme to teďka takhle přidávat po těch menších kusech. A hlavně, aby to stíhalo teďka teda to naše rozšiřování zemědělství, protože ačkoliv jsme ze začátku měli slušnou rezervu, co se týče jídla, tak přidáním dvou domů, respektive teďka jako třetího domu tady, jsme se poměrně tedy dostali na dno, co se jídla týče, nemáme ho tolik, nemáme vůbec zásoby a lidi poměrně dlouhou dobu hladoví, tak to je nepříjemné, musíme s tím něco udělat. A to brzy, no snad ten sad a ty tři políčka pomohou, jestliže nebudeme muset hledat odpovědi jinde, ale taky jindy. Takže já vám moc děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video z hry Kingdoms & Castles a my se při výročním stém, výročí, založení našeho města, Castleburg, nebo Berg, nebo jak se to jmenuje Castleburg, uvidíme zase někdy příště. Tak čau.